Vánoce přicházejí a s nimi i období jarmarků. V obci Kostice je tato akce tradicí již několik let a její kvality dokazuje i hojná účast, která je rok od roku vyšší. Na kostickém vánočním jarmarku si lidé mohli koupit vánoční punč, pořídit si krásné ruční výrobky od dětí z Kostičánku. Všechny tyto vánoční nezbytnosti doprovázel i bohatý program, ve kterém vystoupili děti ze školky, z Kostičánku a ze základní školy. Eva navedla Adama, aby utrhli zakázané jablko z rajského stromu poznání. Co s ní pak udělali? Kompot. Ne. Mošt? Vůbec ne. Ne. Návštěvníky čekal program nejdřív z mateřské školky, po ní vystoupil Kostičánek, potom dramatický kroužek se hrou Anděl Páně ze základní školy, potom vlastně vystoupili ještě flétničky z prvního stupně, po nich přišel rozdávat dárky Mikuláš a čert s andělem a potom vlastně ještě následoval sbor a kapela. A co jste měla na starosti vy? Já jsem měla na starosti sbor, kapelu a dramaťák. Děti ze základní školy pod vedením paní učitelky Rampáčkové to neměly vůbec jednoduché. Svá vystoupení na kostický jarmark si připravovali už od září. Nesmíme ale také zapomenout na děti z Kostičánku, které si kromě vystoupení vyrobili i své vlastní vánoční ozdoby. Co všechno má Kostičánek na starosti tady na tomto kostickém jarmarku? No, hlavně děti prezentují svoje výrobky, co si doma vyrobili. No a potom také jsou zapojeni do toho kulturního programu, že jsme měli nějaké zpěvy. Jaké všechny tady ty výrobky vánoční tady máte? Většinou ty svícky a vánoční motivy, tak jak dětskám napadne. To je dle jejich fantazie. A za všemi dětmi na jarmark přišel i Mikuláš s čertem a andělem, kteří za básničku rozdávali na dílku. Jsem ještě malička. No vy jste šikovné holky. Tak jak se vám tady líbí? No je to tady hezké, moc se nám to líbí. A dívala jste se i na vystoupení dětí? No, vystoupení bylo také krásné. No a velice jsou šikovné naše děti tady. A jaké to vystoupení se vám líbilo nejvíc? No bylo hezké ten Anděl Páně, co se mně líbil, a školčátka malinké. Jo, dobré, pěkné. Dobře. Pěkný stromek. Když už se blíží ty Vánoce, tak jsme se dětí zeptali, co chtějí od Ježíška pod stromeček. Tak co chceš od Ježíška na Vánoce? Kdy jsou hodinky? Panenku. Panenku Mášu. Mášu panenku. Kočárek. Kočárek. Mervítka. Mervítka. A co ještě chceš? Kostky. Kostky a Ani. A Linda skládala. Aby Klaudinka skládala. A byla jsi hodná? Dostaneš ty dárky? Jo. Už jsem psala Ježíškovi a chtěla bych nový mobil. Nový mobil, jo? Mhm. A byla jsi hodná? Myslíš, že ho dostaneš? Jo, myslím, že jo. Kostický jarmark každoročně nepřináší jen bohatý program, punč pro dospělé a dárky pro děti, ale hlavně do Kostic přináší vánoční atmosféru a dokazuje, že tento krásný svátek může přijít.